Děti z mateřské školy Úpice se zúčastnily kurzu bruslení v Trutnově. Kolik dětí z mateřské školky se přihlásilo do kurzu? Přihláška čítala 20 dětí z mateřské školky v Úpici. Co je největší problém pro děti? Co je nejtěžší se naučit? Ta technika odrazu. Správně se odrazit do strany. Oni mají tendenci pořád se odrážet za sebe, což je špatně. Takže tam tato technika odrazu dělá dětem největší problémy. Sklouznout se na bruslích. Oni chtějí běhat, chtějí být rychlí, ale brusle jsou na klouzání a to je velký problém, je k tomu donutit. A jaký je zájem o kurzy bruslení? Obrovský. Máme totálně plno od někde půlky září až do konce března, do konce sezóny, kdy se rozpouští let, takže každá sezóna nám čítá 1000 až 1200 dětí. A jakou možnost, pokud rodiče s dětmi, co navštívili váš kurz, chtějí se sem přijít zabruslit, kdy můžou, kdy je otevřeno pro veřejnost? Tak na stránkách sportoviště Trutnov.cz najdou každý měsíc rozpis veřejného bruslení, které je bohužel tady nepravidelné, výjimkou čtvrtku, který je vždy od 8 hodin, ale to víkendová veřejnost bývá různě, takže tam je potřeba se podívat. Jinak ve všední dny je to 8 do 14 hodin, ale to jsou rodiče vlastně z práci. Děti navštívili celkem 5 lekcí. Jedna lekce trvala 45 minut. Pro snadný začátek při seznamování s ledem byly k dispozici hrazdičky. Poslední hodina bruslení se nesla v duchu závodu, kde děti mohly předvést, jak se naučili bruslit. Z Trutnova pro televizi JS Aneta Říhová.